Čau, zdravíme ze sportobchod.cz, jsme tady opět jako vždycky s nějakým videem. Teďka bychom vám chtěli představit věci, nové věci od Reeboku. Jsou to zimní čepice, které máme tady s Jirkou máme na sobě. Jsou to kšiltovky a jsou to nějaký šály. Takže jo, takže začneme zimníma čepicema. Máme dneska dva modely, jeden z bambulí a druhý bez bambule. Začneme s těma bambulí. Je to, jak už říkal Lukáš, čepice od Reeboku. Má označení Team POM. Máme tady zase několik klubů. První je Los Angeles Kings. Druhý Buffalo Sabres. Další Chicago Blackhawks. San Jose Sharks. Washington Capitals. New York Rangers. Florida Panthers, novým znakem, oblíbený Detroit Red Wings a na závěr Pittsburgh Penguins. Ty druhý, co tady máme, jak jsem říkal, jsou ty kulichy bez bambule. Začneme Detroit Red Wings, potom Chicago Blackhawks, Pittsburgh Penguins, New York Rangers a LA Kings. Tak teďka tady máme výborný face-off šály. Vybrali jsme jim nějaký výčet, u nás na webu jich najdete samozřejmě víc. Tady máme jakoby ty kluby, které jsou třeba pro lidi nějak zajímavější, nebo loga, které jsou zajímavé. Máme tady San Jose Sharks, máme tady Montreal Canadiens, Chicago Blackhawks, Indiana, Detroit Red Wings, Anaheim a samozřejmě New York Rangers. Víc toho najdete na našich webových stránkách. Takže poslední, co bychom vám dneska rádi s Lukášem ukázali a představili, jsou nový kšiltovky, co nám přišly od Reeboku a od CCMu. Máme tady dva modely. První je od CCMu. Máme tady od nich tři kluby. První tradiční klub Chicago Blackhawks, následuje New York Rangers a poslední, co tady máme, Detroit Red Wings. Detailně bychom vám chtěli ukázat jednu čepici, v tomhle případě jsme si vybrali Chicago Blackhawks. Jedná se o klasický snapback s logem výrobce CCM, vyhotovený v tradičních barvách černá a červená pro ten klub, s velkým logem klubu a s nápisem Six jako šest zakládajících klubů a s rokem založení klubu a s krásně vyhotoveným logem klubu na boční straně. Tak a co se týká té druhé kolekce těch šotovek, je tady Reebok Arched, máme tady Boston, máme San Jose Sharks, Pittsburgh Penguins, Detroit Red Wings, Chicago Blackhawks a New York Rangers. Teďka bychom se podívali na detail jedné kšiltovky, vezmu si tady třeba New York. Co se týká podobný jako s těma CCMkovýma, klasický šestipanel, snapback s plastovým zapínáním, zezadu nápis výrobce Reebok a krásně zhotovený velký logo s nápisem. Detail... Takže pošle...